Já jsem Lucie, mě 29 let a jsem profesionální pole dancerka a instruktorka pole dance. Pole dance je akrobatický tanec na vertikální tyči. A je to propojení gymnastiky, baletu, výrazového tance, akrobacie. A já jsem se k němu dostala náhodou nebo osudem, když jsem jednou hledala něco na internetu, nějakého umělce, proklikala jsem se k jeho přítelkyni a ona byla zavěšená na tyči v nějaké akrobatické pozici. A mě to zaujalo. Začala jsem si zjišťovat, o co se jedná, vydala jsem si tyč domů a začala jsem trénovat. Sama, já jsem samouk, protože v té době tady byly studia akorát v Praze, v Brně a v Plzni, myslím. Takže jsem měla tyč doma, sledovala jsem nějaká videa na YouTube, taky po vteřinách jsem si stopovala ty pozice a snažila jsem se do nich nějakým způsobem dostat a to byla ještě takový, nebo taková internetová stránka, kde jsou přesné návody, jak se dostat do určitých pozic. Já jsem samouk. No, tak co se týče fyzické stránky, tak vzhledem tu, že je to opravdu náročný sport a posiluje to komplexně celé tělo. Není to zaměřeno jenom na ruce nebo na nohy, ale opravdu tam maká celé tělo a ten progres je tam hodně, hodně znatelný a rychlej. Takže pokud se chce někdo zpevnit a něco udělat pro fyzičku, tak si myslím, že to je ideální. A ještě proč pole dance, protože si myslím, že je to kreativní sport, že to není, a nechci tím teď degradovat žádný jiný sport, jako, ale že musíš jít na hodinu a napodobovat instruktorku tak, jak ona jde určitou sestavu celou hodinu a hodinu od hodiny jí opakovat, ale je to prostě kreativní sport a každý si v tom najde svý. A někdo třeba dělá pole dance víc jako fitness, někdo dělá pole dance tanečnější, někdo dělá pole dance vyloženě jenom jako doplňkový program k nějakému jinému sportu a někdo dělá pole dance vyloženě proto, aby nějak naplnil svůj volný čas a protože ho to naplňuje i duševně. A co se týče duševná, tak je to, co já mám zkušenosti z hodin, tak strašně to pomáhá holkám sebevědomí, že třeba mě začnou chodit na kurzy, a kolikrát se nechtí ani na sebe dívat do zrcadla, mají nějaké komplexy a potom třeba po té 10. lekci je z nich úplně jiný člověk a odchází z té hodiny vždycky nakopnutý a ty holky se hodně podporují vzájemně i na těch hodinách a myslím si, že to je správný a že i když ta ženská je spokojená sama se sebou, tak potom funguje spoustu jiných věcí kolem ní. No, co se týče vystupování a show, tak nejsou pravidla žádná. A co se týče soutěží, tak tam jsou ty pravidla striktní. Všude už jsou různé federace, které vlastně mají určitá pravidla svoje. Ať už na mistrovství České republiky, mistrovství Evropy nebo mistrovství světa. Nejsou teda všechny stejný, ale jsou hodně podobný. Ať už to jsou povinné prvky na těch soutěžích, nemáte přímo určené jak silové, tak flexibilní, máte tam určené přesně úhly těch nohou, jak mají do různých roštěpů, že nemůžete dělat roznožky do publika a podobně. Stejně tak na kostýmy jsou striktní pravidla, jak můžou být vykrojen kalhotky, jak může být výstřih, že ten kostým nemůže být vulgární, nesmí být kalhotkovýho typu, ani bikiny a podobně. Potom na těch větších soutěžích to jsou i pravidla na hudbu, většinou to musí být jenom instrumentální hudba, nesmí tam být použita žádná slova. Pro mě je to nedefinovatelný pojem, protože to, co pro někoho umění, třeba
konkrétně ten pole dance, tak někdo to bere spíš jako sport, někdo už to bere jako umění, pro někoho to pořád bude striptease, ale celkové umění je pro mě něco, co nemá den pravidla striktně, není to nějak ohraničený. Člověk to dělá tak nějak ze sebe. Parkour je podle mě sport, náročný, akrobatický, modeling. Návrhář je podle mě umělec, modelka je podle mě, nebo když holka dělá modelku, je to spíš asi zaměstnání, určitě náročné zaměstnání, ale myslím si, že umělec je spíš návrhář. A porno? No, já ho asi jako umění nevnímám v dnešní době. Nějak těžko říct, zaprodat se. Když to vezmu ze své stránky, tak než mě třeba polden začal živit, tak jsem třeba tolik nevystupovala. Mohla jsem si v uvozovkách vybírat, kde vystoupím, což dělám i teď, ale už mě to živí, takže člověk musí už asi podléhat nějakým požadavkům klienta, který si tě platí, ale nedělám to, takže kdybych tomu byla nucená, dělám to, takže mě to baví, že když si mě někdo objedná na show a má požadavek na hudbu, na kostým, tak se mu snažím vyhovět, aby to zapadalo třeba do konceptu toho večírku nebo toho eventu nějakého. A nemyslím si, že to je za prodání, myslím si, že to je prostě práce, každá jedna. Byly, jsou a budou určitě konkrétně se týče tohoto sportu. Nicméně si myslím, že to je na dobré cestě, že když jsem třeba začínala před těmi 3 roky, tak jsem bojovala víc, než bojuji teď. Že samozřejmě prostě lidi vidí tyč a vidí straze oděnou slečnu. Ale to bych tak ráda vysvětlila, že my nejsme odhalené kvůli tomu, že bychom se rádi ukazovali, ale protože na té tyči držíte za kůži, že tam to oblečení, nebo když bychom byli oblečené, tak se neudržíme na té tyči, že to je ten hlavní důvod. V České republice je to rok od roku určitě lepší a lepší, tak dělá to víc holek, začínají to dělat gymnastky, baletky, akrobatky. Je asi největší boom, myslím, za poslední rok, takže zlepšuje se to a zlepšuje. Nicméně v porovnání s zahraničím to, tak třeba v Americe, v Austrálii, ta historie úplně jiná. Ty holky dělají třeba 6-10 let. Začali to hodně dělat slečny, ale i páni třeba na Ukrajině, v Rusku, a to jsou všechno vrcholoví sportovci, akrobati, gymnasti, takže myslím si, že jsou trošku dál než my, ale je to na dobrý cestě. Mám cíle i plány, který jsou spojen s pole dance, ale asi bych o nich nerada mluvila, si pověř. No. Naplňuje mě to 100%, jinak bych to nedělala. Myslím si, že jedna z nejdůležitějších věcí v životě je dělat to, co vás baví. Že to je taková určitá záruka štěstí taky. Že ano, naplňuje. A doufám, že ještě naplňovat bude dlouho. To se mi už splnilo, já jsem byla na workshopu s jednou z nejvznámějších hvězd, poldancový z Ameriky, ona přijela do Čech. Takže to už se mi tak nějak splnilo.
ať se nikdo za žádných okolností nevzdává svých snů a hlavně ať se nenechají nikým odradit, protože když se jim začne dařit, tak samozřejmě přijde závist a přijde nepřejícnost. Já sama jsem s tím bojovala za poslední rok, ale nejde o ostatní, jde o ty jejich sny. A asi bych tomu použila citát z filmu z jednoho oblíbeného, ať mají vždycky vítr v zádech a slunce ve tváři a ať jejich osud zavede až ke hvězdám.